Skautské středisko Skála Hlinsko pořádalo reprezentační skautský ples v sobotu 9. března od 20 hodin v Hlineckém multifunkčním centru. Pro všechny příznivce skautingu i širokou veřejnost byl připraven reprezentační skautský ples plný tance a dobré zábavy, na kterém nechyběla pestrá nabídka občerstvení, bohatá tombola či možnost zvětšnění zážitku ze slavnostního večera ve fotokoutku. Celé multifunkční centrum bylo tematicky vyzdobené, informační panely, spousta fotek dokumentujících činnost po celý rok, dokonce i na pódiu byl umístěn stan evokující léto v přírodě a písničky, které zazněly za večery u táborového ohně. V průběhu plesu se o návštěvníky starali členové skautského střediska Skála. Večerem provázela půvabná Dagmar Horáčková, která dlouhou dobu působila jako vedoucí v oddíle světlušek dívek na prvním stupni základní školy. K tanci a poslechu hrála po celý večer svatební plesová party kapela Dort ze Žďáru nad Sázavou, jejíž členy pojí dlouholeté přátelství. A to bylo na jejich energickém vystoupení patřičně znát. V průběhu večera tanec doprovodila také nová kapela Noční hlídka, která vznikla právě pro tuto slavnostní příležitost. Se skupení tvoří několik muzikantů z Hlineckého střediska. Návštěvníky večera potěšilo i přetančení, které s vedením nacvičily dvě mladé tanečně nadané skautky, Evelína Kosková a Ela Novosadová. Slosování tomboly udělalo radost všem, kteří si odnesli zajímavé výhry. A nechybělo ani půlnoční překvapení. Skauti i jejich přátelé se výborně bavili až do brzkých ranních hodin a moc se těší i na další ročník plesu v roce 2025, na který by vás všechny rádi pozvali.